Víte, že pořadí jmén v názvu firmy Hewlett Packard bylo rozhodnuto pomocí hodu mincí? Víte, že Američané snědí za rok zhruba 12 miliard banánů? Víte, že krev projde krevním oběhem asi 1000krát za den? Víte, že zhruba 10 až 12% žen nikdy neměli orgasmus? Víte, že když si budete držet nos, není možné si broukat? Víte, že průměrný člověk vypije za svůj život zhruba 30 400 litrů vody? Víte, že pokud byste vytrhli lidské srdce z hrudní dutiny, krátkou dobu by mohlo ještě být? Má totiž svůj vlastní elektrický systém a dále by přijímalo kyslík ze vzduchu. Víte, co si přejí děti pod stromeček? Podle průzkumu z roku 2012 byl 10. nejčastějším přáním britských dětí tatínek. Víte, že typický člověk jde do koupelny průměrně 6krát denně? Kolikrát tam zabloudíte vy? Víte, že nejpomalej kvetoucí rostlina se jmenuje Puya Raimondi, která vykvete po 150 letech a poté zahyne? Víte, že od roku 2008 nelze v Benátkách krmit holuby na náměstí svatého Marka? Víte, že samci žiraf pijí moč samic, aby poznali, zda jsou vhodné pro páření? Víte, že čistá voda má neutrální pH 7? Víte, že není možné kýchat s otevřenýma očima? Víte, že máte-li křehké nehty s jasnými bílými půlměsíčky? Je to příznak zvýšené funkce štítné žlázy? Víte, že minus 40 stupňů Celsia a minus 40 stupňů Fahrenheita je stejná teplota? Víte, že ptáci emu neumí chodit pospátku? Víte, že aorta má průměr jako zahradní hadice? Víte, že lidský mozek je ze 60% tuk? Víte, že nejtěžší hlávka zelí, vypěstovaná v roce 1989, vážila 56,24 kg? Uf, kdo by tomu uvěřil, ale je to tak. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář, anebo se rovnou podívejte na další díly. Víte, že...